Kolik? Kde jsi chodil na školu? Do Třince, na Kanadu. Co jsi tam dělal? Různé věci. Jako například? Například jednou jsem vzal školníkový klíče od auta. Co jsi s nima jako dělal? No, nastartoval jsem auto. Rozjel jsem se a vole, rozsekal jsem to ostrom. Ty školníkovi najebal auto? Jo. A co se pak dělo? No pak se škola se mnou soudila. Ty jsi šel... Ty jsi šel k soudu se školou? Jo. A vyhrál zaspoň? Ne. Kdo to platil jako všechno? Ten bývalý opatrovník. Ten musel mít z tebe radost, co? No, ten jo. To jebu.